V sále Staré radnice v Lovosicích se ve středu 2. května konal workshop pro pracovníky v sociálních službách nazvaný Budování kapacit, kompetence sociálních pracovníků v obci. Podnětného setkání, od kterého si město Lovosice slibuje především další zkvalitnění už tak kvalitních sociálních služeb, se zúčastnila například Lovosická farní charita a organizace Naděje. Workshop byl mimo jiné příležitostí k navázání nových kontaktů a spolupráce. Dnešní workshop pořádáme ve spolupráci s Katedrou sociální práce Fakulty sociálně-ekonomické univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem v rámci realizace našeho projektu Podpora sociální práce v obci Lovosice. Účastní se zástupce Ministerstva práce a sociálních věcí, pod jejichž projektem vlastně náš projekt realizujeme a který je tedy součástí velkého projektu, stejně jako dalších 14 obcí v České republice. Pořádáme ho pro sociální pracovníky jak z našeho města, tak i sociální pracovníky, které jsme pozvali z městského úřadu z Mělníka. Sociální služby v Lovosicích potřebují především personálně posílit. Z šetření města totiž vyplynulo, že uživatelů a zájemců o sociální služby je v Lovosicích a v blízkém okolí velmi mnoho. Ti, kteří se chtějí o sociálních službách, které jsou v Lovosicích k dispozici, dozvědět něco bližšího, mohou přijít ve čtvrtek 24. května na Václavské náměstí. Od 14 do 16 hodin tady bude probíhat akce Sociální služby se představují s kulturním programem pro všechny věkové kategorie. Další naše akce, která bude pořádána v květnu, bude 24. května. Tradiční akce, již třetí ročník, sociální služby se představují, kde se představí všechny sociální služby na území města Lovosice. Bude se konat na náměstí a samo sebou zveme všechny občany, nejenom z Lovosic, ale i z celého správního území obvodu Lovosice. Bude k tomu program, bude tradičně vystoupí například třetí základní škola soubor Letušky, potom vystoupí taneční skupina Láčho Amiku z farní charity Lovosice, vystoupí také mažoretky z Domu dětí a mládeže Elko.